Hlavně ze zvědavosti, abych zjistila, jak to vlastně funguje. Navíc si myslím, že je to příležitost, kterou by byla škoda odmítnout. Tak nějak trošku tuším, vzhledem k tomu, kvůli čemu jsem tady, ale jistá si nejsem a mám z toho trošku strach. No, uvidíme, co vyplyne z konverzace, třeba se ho na něco zeptám. Těším se, ale zároveň jsem nervózní, mám trošku strach. Řekněme, že je to horší, než kdybych šla na svoje první tetování. A to jsem z toho byla taky poměrně nervózní.